prosím. Ahoj. Ahoj, já jsem Terka Filousová. Asi Ale to se nedělá. A dělá to se nám nechce bezpečílo, co mi to zahání. Tereska, tam to bude na Facebook, jo? No, Terko. Co? To bude na Facebook. Výraz. Tak teda to si Zmíníka. Ty se sekam sliny. To naslyšala. Ale to se mělo. Já teď to video dám potom taky na Facebook. Já jí sliny. Já mám tvůj obraz v tom, takže pohoda, veď Facebook. Tam tě vidím. Tereska. Ahoj, Jusku. Čau, čau. Ahoj. Kyčinka se nám upravuje. Tak to ukončíme, no, tak nějak tak vypadá cesta do Prahy.